Ano, takže dobrý den, já vás vítám u dalšího videonávodu. Dneska si ukážeme, jak udělat počítadlo přístupu přes PHP. Takže potřebujeme na to tyto dva soubory. Pouze tyto dva soubory, index PHP a počet .txt. Do počtu .txt napíšeme jediný číslo, to třeba nějakou, třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7. Jo, to je všechno, co do toho napíšeme. Můžete začít třeba i od nuly. Tak a teď se pustíme do toho index PHP. Uděláme si normální PHP script. Tady napíšeme definej. Název souboru. A teď potřebujeme vědět, potřebujeme znát název toho souboru, do kterého to chceme ukládat. Takže u nás to je na, u nás to je soubor, tuším, že počet.txt. Takhle, tak máme první řádek. Teď se vrhneme na druhý, co tam bude if, pokud. File exists, jako pokud existuje soubor s názvem. Název souboru, nebo pokud existuje prostě tady to, tak to udělá následující věc. To udělá následující věc a to, že to otevře soubor. Soubor rovná se open soubor, já už ani nemím psát, rovná se open konce se to název souboru a to mělo být v těch závorkách, se vám omlouvám. Název souboru, čárka, tady bude R+, jako to znamená, že je ten soubor otevřený pro zápisy, pro čtení. Končíme to středníkem. Na dalším řádku bude stuff rovná se fread. To znamená, že to ten soubor přečte. Soubor 10. To bohužel nevím, co znamená ta desítka, ale pokusím se to zjistit. Nevím vůbec, na co tam je. Else nebo. A tady bude soubor. To znamená, že vlastně pokud se to nevydaří, tak to udělá tohle. Počkejte, se tady odsunu takhle. Soubor fopen. A soubor rovná se fopen. Já co to tam dělám? Název souboru čárka write teda dvojitý V, jo? Končíme opět středníkem a tady dáme dolar stav rovná se nula a už vyjedeme z těchto těch krakatic a tady napíšeme revint
soubor F right. Opět soubor já už jsem fakt nějaký zmatený plus plus stav. A tady dáme fclose. Jako file close a dáme tady soubor. A tady dáme jenom echo. Již máme, máme na no. Tak tady bude ten stav. Stav. Přístupu. Tečka. Jinak tady to file exit znamená, že si to ověří, že zjistí, jestli ten daný soubor existuje. Fclose znamená, že ho to zavře, Fwrite znamená, že ho to zapíše do něj data a Fopen to znamená, že ho otevře. A Fread tady ještě se někde... A tady Fread. A to zajistí to, že to z něj přečte ty data. A, takže dáme a R+, to znamená, že teda soubor je otevřen pro čtení i pro zápis. A to V je, že soubor je vytvořen a otevřen pro zápis. Takže to uložíme a uvidíme, co se stane. A, počkat, já jsem to... Musím dát formát. Konvertovat do UTF-8 a uložit. Již máme zaznamenáno, ano, vidíte. Nevím, co to je za číslo. Je to nějaký hrozně velký číslo. Ale můžeme si to tady změnit, takže když tam dám třeba jedničku. Uložím to. Tady bude dvojka. Ano, vidíte. Takže jo, takže tady to by bylo pro tento video tutoriál všechno, pokud se vám tento video tutoriál líbil, dejte palec nahoru. Nebo like, zanechte nějaký krásný komentář pod tímto video tutoriálem a klikněte červené tlačítko s nápisem odběr a tím mě podpoříte. Takže u dalšího video tutoriálu, asi z PHPčka zase, na viděnou.